From Sport TV Slovenia, we're broadcasting the game tomorrow. Obviously, you've been in a great form recently. You had an assist and a goal in the last two games. How important is this for you? How big of a factor can this be ahead of tomorrow's game? Hello, everyone. It's good for me because, like I said, when I come, I am really happy to be here, to play for this club, more especially in conference. So I'm just happy. I just want to keep on going as much as I can to help the team also. A poprosím o překlad otázky a odpovědi. Takže otázka byla na Ahmada Ghaliho, že v poslední době ve velké formě připsal si asistenci a gól a jak se cítí. A Ahmad Ghali říká, že se cítí dobře, že je tady rád, je spokojený s konferenční ligou a že je tady spokojený. My second and final question for the player. What will be important for your team tomorrow? How well do you know the opponent? What is going to be crucial in order to be successful? I think we are just ready because we know how good the opponent are. I think they play 3 games, 3 win, second in the table. So this shows how good they are. But yeah, like I said, we are fully ready, motivated tomorrow to play and hopefully win. Takže otázka byla, co bude důležité v zítřejším zápase pro Sigmu, aby zvítězili. A Ahmad Ghali říká, že Sigma je připravená, že budou hrát se silným oponentem, který je na druhém místě, ale že jsou připraveni a že dají do toho všechno. Some more questions from Slovenian journalists? If not, then we can go for the Czech journalists. Please on the microphone. Michal Kvasnica. Dobrý den. Chci se zeptat, čekají vás zápasy z Celje a v neděli Liberec. Oba dva zápasy můžou vlastně hodně napovědět směrem jak ke konferenční lize, tak k tabulce v šance lize. Tak se chci zeptat, jestli si to uvědomujete, že to může být klíčový týden, co se týče sezóny nebo minimálně podzimní sezóny. Děkuju. You expect next 2 games Celje and Liberec. Are you ready for the matches, and because they might be important for the rest of the season and in the Conference League and also in the Czech League? Yes, we have 2 very important games, I think, in 4 days. But now we are just focused on tomorrow game against Celje, because we know they are a great team. We have to be fully ready, focused, and motivated to play tomorrow and hopefully win. Takže jsou si vědomi toho, že je čekají 2 důležité zápasy, ale teď jsou připraveni především na ten zápas z Celje a soustředí se na ten zápas a jsou naprosto připraveni. Ještě Ahmada, jestli viděl zápasy Celje, když hrálo proti Baníku v létě, proti Ostravě. Děkuju. Ahmad, did you see the matches Celje played against Baník Ostrava? I didn't watch the full game, but I saw some little highlight from them. They are really good with the ball. They have a lot of quality players in the team, but we trust ourselves, we believe in ourselves, and tomorrow we are going out for just 3 points. Takže neviděl celé zápasy, jenom nějaké části. Ví, že jsou dobří na balónu, mají dobré hráče, ale věří a doufají, že zítřejší zápas zvládnou a budou mít 3 body. Nějaký další dotaz na Ahmada? Michal Muzikant, prosím. Dobrý den, já bych se možná zeptal, už je trošku mimo ten zápas vlastně, jak jste se tady v Olomouci zabydlel a jak vlastně pro vás byl ten těžký start, že jo? Vy jste dostal hnedka červenou kartu, tak jak
jak jste se s tím vyrovnával, jak vám třeba kluci, trenér pomáhali a takhle. So this is not about the match, but how are you doing here in Olomouc? Because you had a harsh start here with the red card. So did the coach help you or the teammates? Yes, it wasn't the start I was expecting, but yeah, I had great people close to me, the coaches, the players also, they really encouraged me like to keep going. What happened has happened. So, and now, yeah, it already passed. Now I'm just try to keep going and as much as I can to help the team. Takže přiznává, že začátek tady nebyl jednoduchý, ale že mu pomohli lidé z týmu, trenér a přátelé a spoluhráči. A teď už se do toho dostal a je plně motivován ukázat, co v něm je a snaží se pomoct týmu, co nejvíce může. Nějaký další dotaz na Ahmada? Pokud není, tak thank you, Ahmad. You can go if you want, or you can stay with us. And now we will continue with the